My jsme přezačali, šli jsme do vedení a de facto to vyrovnání jsme domácím nabídli špatným střídáním, kdy jdeme tomu po takové dalším intervalu, 4 hráči najednou odešli střídat a z toho přečíslení domácí vyrovnali. Dokázali jsme ještě potom reagovat a vyrovnat na 2-2, nicméně v té poslední třetině musíme z některou z těch nabídnutých šancí využít a domácí ten gól, kterým využili přesilovku, je vlastně dovedl k vítězství. No, my jsme začali špatně. První 10 minut, můžeme být rádi, že to nebylo 0-2 nebo 0-3, tam nás podržel brankář. Tak už po několikátý a ve druhé třetině jsme začali tát za další konec, otočili jsme to na 2-1 a vypadalo to slušně, ale bohužel vlastně našima přesilovkama jsme dostali Budějovice na koně, pak Budějovice využili přesilovku a začali být zase nějakých těch 5-6 minut lepší. Myslím si, že po dvou třetinách spravedlivě 2-2 a o třetí třetině samozřejmě jsme hráči nabádali, aby byli trpěliví a že ten jeden gol asi rozhodne a se potvrdilo.